Dobrý den, já se jmenuji Pavel Renčín a napsal jsem Zlatý kříž. Je to román, který je prvním dílem trilogie Městské války. To je městská fantazie, která by se dala dobře charakterizovat čtyřmi slovy. Praha krvácí, potřebuje hrdinu. Právě tato čtyři slova ve zkratce zachycují příběh prvního dílu této mé trilogie. Hlavním hrdinou knížky je Vašek Vran. Je to člověk, který pracuje v bance, trošku povrchní, trošku sobecký, velmi dobře situovaný, takový floutek, sukničkář. Myslím, že každý z nás někoho takového zná. Trošku antihrdina a takovýhle člověk je teda hrdinou v uvozovkách toho prvního dílu. Žije si velmi dobře, nad poměry a jednou si krátí cestu domů přes park, přes Havlíčkovy sady, kde vlastně na něj zaútočí jakýsi démon. Díky oběti neznámého muže v kroužkové košili tento souboj přežije. Daň za toto přežití ale zaplatí muž, který ho zachránil, který na místě zemře. Vašek se stává středobodem příběhu, který ho pak vláčí z dobrodružství do dobrodružství, zažívá spoustu neskutečných věcí a mimo jiné se podívá třeba i do pražské kanalizace, kde pozná, že tam žije kanibalská mafie hluchých, která obchoduje s lidským masem, setkává se s jakousi tajnou organizací bezdomovců, která žije v pražských kanálech. Dozví se o tom, co se děje na Pražském hradě večer po tom, co světla zasnou. Podívá se i na velkou ukončovatelku životů, na dálnici D1, která má smrtící a mystickou moc. A hlavně zjistí, že města jsou vlastně živá. Živá města, to je vlastně jedním z ústředních bodů právě té trilogie, protože město jako takové je neskutečným fenoménem. Je to papiňák pocitů, vztahů. Ve městech jsou propojeny miliony metrů kabelů, vedení, všemožné dopravy, silnice, ulice. Město je obrovský systém, možná nejsložitější systém, který v historii lidstva vznikl. A je skoro jisté, že jednou se města proberou a jakýmsi způsobem získají vlastní uvědomění. Proč píšu vlastně městskou fantazii? Městská fantazie vychází z našeho životního prostředí, nemusí člověk hledat nějaké bájné říše nebo superhrdiny, ale hrdiny těchto příběhů jsou často obyčejní lidé, kteří se pohybují ve svém obyčejném životním prostředí a já v něm hledám fantazii. Nedávno mi psal jeden čtenář, že vlastně kniha ho přiměla k tomu, aby se znovu podíval na Pražský hrad, aby zašel do svaté Ludmily na náměstí Míru. A pokud jako vlastně kniha přiměje člověka k něčemu v reálném životě a obohatí mu jeho reálný život, tak myslím si, že to je krásná věc, která se autorovi může stát.